Vzhůru do Avar. Děkuji vám, Ta ryba vypadá jako živá. Ještě jednou se velice omlouvám. Byl jsem tak nevšímavý, pane soudce. No, stát se to může každému. Ano, ačkoliv mě to neomlouvá. Promiňte, pane soudce, doufám, že to není ode mě příliš troufale, ale nějak mne dnes na stráži pálí oči. A jsem zodpovědný za bezpečí vladaře. Byl byste snad tak velice laskav a zmínil se o mé věci knihovníkovi. Zaslechl jsem ze sálu, že s ním budete hovořit. Ale jistě, takové věrnosti službě rád vyjdu vstříc. Jste neskonale laskav, pane. Ta ryba vypadá... Snad mě nepotrestá. Snad mě nepotrestá. Ještě jednou.
Divný člověk, tenhle soudce. Mám zvláštní pocit, jako by mi bzučelo v hlavě. Veliteli, velice by mě pomohlo, kdybyste se zúčastnil hledání doupěte a uspíšil tak zabití Kajganiho. Je to pro mě velmi důležité. Při vší úctě, vrchní soudce, jsem nucen nevyhovět vám, neboť jsem zproštěn služby ve váš prospěch jen v naléhavém případě. Nemohu opustit stráž kvůli zdlouhavému pátrání. To je opravdu mrzuté. Děkuji. Dovolím si doporučit, abyste vyslechl obyvatele okolí. Vesničané si mezi sebou říkají o ohrožení Kajganim anebo jinými tvory. Sebevědomý muž. Při jeho vědomostech ale není divu. Zdravím tě, příteli. Buďte zdrav, nejvyšší soudče. Jak vám mohu pomoci?